Dobrý den, jmenuji se David Andrlíček a jsem sexuální poradce specializující se na témata sexuality a vztahů u lidí s postižením. Rád bych vás pozval na přednášku a besedu, která se uskuteční 23. října od 15 hodin v prostorách dětského domova mateřské, základní a praktické školy v Písku. Pokud jste rodiče, opatrovníci, a nebo jenom někdo, koho toto téma zajímá, určitě přijďte. Budeme probírat taková témata, jako je srozumitelná sexuální výchova lidí s postižením, rodičovství a nebo práce se specifickou cílovou skupinou lidí s postižením. Během přednášky bude určitě čas i na vaše dotazy a diskuzi a pokud nám dovolí čas i dále, nabídnu vám i možnost individuálních konzultací. Takže ať už jste rodiče, opatrovníci, anebo jenom prostě někdo, koho toto téma zajímá, přijďte a společně se pokusíme, aby téma sexuality bylo pro lidi s postižením srozumitelné a respektující. Budu se těšit na setkání s vámi zde v krásném prostoru dětského domova a speciálních škol v Písku.